co, jak tu laskavost vlastně můžeme rozvíjet v krizových situacích? Dejme tomu situace, kdy jsme v nějaké nepříjemné komunikaci, v nějakém sporu, někdo na nás křičí nebo je nepříjemný a my místo toho, abychom vymýšleli strategie, jak se budeme bránit, nebo argumenty, proč ten druhý člověk nemá pravdu, tak se zkusíme naladit sami na sebe, na svůj dech, na své tělo a na ten vnitřní postoj, na to přání, že si opravdu přejeme, aby ta druhá osoba byla šťastná. A že vidíme, že teďkom, když je v těch emocích, že tomu tak není. A zkusíme si v tomhle tom postoji setrvat. Zjistíme často, že najednou jsme schopni vidět úplně jiné řešení téhle té situace. Protože jsme se spojili s tou svojí vnitřní silou. A to je důležité. Zkuste si opravdu tenhle experiment. A uvidíte, že najednou z nějakého emocionálního ping-pongu, který by mohl vzniknout, se může objevit něco úplně jiného. Mějte se hezky a zkuste to.